Unikátní kolekce ze stálé expozice i depozitáře čítá dohromady 26 563 rukavic. Probíhající výstava v přízemí textilního muzea v Mikulášské ulici jich ukazuje jen zlomek. V první místnosti jsou to výrobci od konce 19. století do zhruba poloviny 20. století. Jsou to němečtí výrobci. Ve vitrínách jsou rozděleni právě podle jednotlivých výrobců. Snažila jsem se ty rukavice udělat tak, aby byly v určitých sériích. Ať už podle zpracování, barvy nebo zdobení, tak aby patřily k sobě. A snažila jsem se vypíchnout od toho každého výrobce vlastně všechny ty druhy, co on dělal. Německé firmy, které zde skončily svoji činnost krátce po válce vlastně, tak byly integrovány do národního podniku, byly tam členěni. Takže druhá místnost už je ta novodobější historie, která začíná národním podnikem Tosta, pokračuje Tostexem a firmou, která dodnes vyrábí rukavice, a je to firma Glovex. Firma Glovex zapůjčila pro účely výstavy i několik nástrojů a přístrojů, které pro výrobu dnes používá, a návštěvníci tak mají jedinečnou možnost si je prohlédnout. Stejně jako krátký film, který zde natočili, takže je možné zhlédnout i praktickou ukázku. Jsem jim strašně vděčná, chtěla bych jim poděkovat i tohle cestu, jestli to jde. Dále bych chtěla poděkovat divadlu v Liberci, které nám zapůjčilo rekvizity, a to unikátní šaty, které tady jsou tady s kvostem v první místnosti, a další tady věci. Potom bych chtěla poděkovat paní Munice Úle, která nám dodala nebo takhle stojánky na rukavice, které jsme si uspůsobili tak, aby jsme je mohli vystavit, a další podložky a věci, které jsme zde vystavili. A samozřejmě chci poděkovat všem spolupracovníkům. Tak a máme to. Já jsem především moc ráda za práci všech lidí u nás v muzeu, kteří se na tom podíleli, odvedli strašný velký kus práce, stálo to spoustu času. Je důležité zmínit, že tu práci ale započal úplně někdo jiný. A jsou to předchozí ředitelé i předchozí kurátorky, takže za to patří velký díky i jim. Jsem moc ráda za to, v jakém počtu jsme se tady sešli i s jakými lidmi. Moc si vážím, že se zúčastnil pan starosta, za to ještě jednou děkuju. A děkuju všem, kteří dnešní vernisáž navštívili. Součástí vernisáže byl také křest zmíněné České knihy rekordů. Ředitelka knihovny a muzea pak při té příležitosti představila návštěvníkům nový web. Doufám, že uvidíte výrazný rozdíl oproti tomu, jak jsme se prezentovali doteď. A je to určitě něco, na čem chceme nadále pracovat. A v tom webu jsme se snažili skloubit zase trošku modernější prezentaci. Jsou tam videa, jsou tam fotografie. Můžete se dočíst o historii muzea i o našich expozicích. Myslím si, že to je hezky navázané i na mobilní telefony. Popřípadě se tam dostanete i na naše sociální sítě.